Dobrý den, vážení přátelé. Jmenuji se Vladimír Voda a zabývám se dlouhá léta vitamíny, minerály a doplňky stravy. U nás i ve světě jsem v tomto směru viděl ledacos. Na jedné straně produkty, které skutečně mohou sloužit k upevnění pevného zdraví. Na straně druhé však i produkty, které jsou úplně k ničemu za doslova vyhozené peníze. Kolikrát jsou to produkty, které jsou prodávány ve velkých kvantech díky masivním televizním a jiným reklamám. A já bych velmi rád přispěl k tomu, abychom se společně v oblasti vitamínů, minerálů a doplňků stravy lépe vyznali a získali tak objektivní informace pro správná rozhodnutí. Pokud vás účinky přírodních látek a doplňků stravy zajímají, neváhejte a přispějte svojí radou, osobní zkušeností k tomu, abyste pomohli ostatním. Jsem velmi otevřen k tomu, abych s vámi diskutoval a poskytl vám i své zkušenosti a případně rady. Považuji za velmi důležité, aby doplňky stravy byly účinné a hlavně bezpečné. Proto v tomto směru věřím raději lékárnám, ne například podomnímu prodeji, kde se prodávají různé drahé v uvozovkách zázraky. Spolupracuji s týmem specialistů, lékařů a farmaceutů, kteří v tomto oboru mají dostatečné zkušenosti a znalosti. A je mi velkou ctí komunikovat například s nezávislými odborníky, jako je pan docent Karlovy univerzity Tomáš Bontor nebo pan profesor Zdeněk Zadák. A to nejdůležitější na závěr. Doporučujeme a vyrábíme pouze produkty, které mají smysl, které jsou dostatečně podpořeny vědou a jsou komunikovány bez pohádek a různých planých slibů. Vyberte si správně, vyberte si to, co skutečně pomůže vašemu zdraví.